Na turnaji ve Spojených státech amerických skončili čeští golbalisté na čtvrtém místě a paralympijské hry měly skoro jisté. Stačilo odehrát solidně mistrovství Evropy v Německu. To se ale českému týmu nepovedlo. 4 roky dlouhého snažení ztroskotali na evropském šampionátu. Tam je na úvod čekali poměrně těžší soupeři z Belgie a Finska. Největším problémem se pro český celek ukázala obrana. Po vstřeleném gólu si Češi vedení nedokázali udržet a dostávali se pod tlak. Oba duely prohráli a nedařilo se ani v dalších zápasech. Porážka od Španělska 5-6, které bylo nově na mistrovství Evropy divize A, a poté i od domácího Německa 5-8, znamenala sestup z elitní skupiny a konec snů o paralympijských hrách v Tokiu. Hráči se po nevydařeném mistrovství Evropy nechtěli k výsledkům reprezentace vyjádřit. Ja,